Ahoj, David, EU Runner. Tak už je březen. A vy ještě určitě máte v živý paměti moje neúspěšné pokusy z ledna a z února, kdy jsem se snažil zhubnout. Zkoušel jsem to nejprve tím, že jsem si nastavil trénink, potom jsem zrušil alkohol komplet, ale stejně to nepomohlo a váha zůstala stejná. Takže teď v březnu mám dvě poslední možnosti. První možnost je změnit energetický příjem a výdej. To znamená, měl bych toho přijímat méně, než kolik vydávám, to je jasný, ale měl bych si zároveň pohlídat poměr sacharidů, bílkovin a tuku, protože vím, že to při tréninku je důležitý, přijímat ten správný poměr. No to je jedna věc, kterou můžu udělat. No a druhá věc, kterou můžu udělat, je trošku přizpůsobit svůj harmonogram nebo vůbec denní rozvrh nějakým biologickým rytmům. Upravit si spánek, aby byl dostatečně dlouhý, chodit spát v určitou dobu, probouzet se v určitou dobu, nastavit si tréninky v tom nejvýhodnějším okně v průběhu dne, aby to fungovalo. A to je druhá věc, na kterou bych se chtěl zaměřit, ale uvidíme, co všechno se mi povede. Spousta z vás mi psala, proč vlastně chci zhubnout, že nevypadám tak hrozně. A já si to taky nemyslím, mám samozřejmě trošku víc tuku, než bych měl mít, ale není to nic hroznýho a dalo by se s tím žít. Tady jde jenom o to, že vlastně chci odlehčit tomu pohybovému aparátu. Že tím, že zhubnu, tak to bude menší nápor na klouby, na kosti, na svaly. Prostě bude se mi běhat líp a bude menší riziko zranění. A to je všechno. Nic dalšího zatím není. Takže to je jediný důvod, proč chci trošku snížit hmotnost. Tak konečně rozumím tomu, proč nehubnu. Prvních 7 dní v březnu jsem si poctivě zapisoval každý jídlo, který jsem do sebe dostal a rozděloval jsem ho na nejmenší mikročástice, sledoval jsem, kolik má sacharidů, tuků, bílkovin a všechno jsem si poctivě zapisoval. No a na konci těch 7 dnů jsem zjistil, že v podstatě spálím to též, co do sebe dostanu. To znamená, že hubnout nemůžu, protože příjem a výdej jsou stejný. No, ale díky tomu, že jsem si všechno poctivě zapisoval, tak jsem zjistil, že jednu věc můžu udělat okamžitě. A to je udělat něco s takovýma těma energetickýma bombama. Při tom zapisování jsem zjistil, že jsou potraviny, které mají fakt strašně moc energie. Dám příklad. Byl jsem posilovat, pak jsem si v obchodě koupil svačinku, jednu aktivní vodanone, jeden tvaroháček, nějaký desert, k tomu dvě cereální bulky, no a jeden pomeranč. No a když jsem potom spočítal, kolik to mělo dohromady, tak to bylo přes 800 kcal. A což je čtvrtina, možná skoro třetina mýho denního příjmu. Jo, stejně tak potom manželka mi udělala panenku Wellington. Výbornou panenku v listovém těstě, hezky se šunčičkou, se sírem. No jo, ale rázem to bylo k obědu 1350 kcal, polovina denní dávky. Takže s těma věcma něco můžu udělat hned. No a pak jsou věci, jakože upravit trošku poměry bílkovin, tuku a sacharidů, ale na to si netroufnu sám a radši bych chtěl radu od nějakého výživového poradce. Takže zkusím dohledat nějakou výživovou poradnu v Brně a zajdu si tam a ještě to malinko upravím. Ale každopádně už teď můžu začít s tím odstraňovat kalorické bomby a uvidíme, jak se to projeví na mojí váze. Dvě věci se staly za poslední dobu. První, zhubnul jsem něco přes kilo, možná i trošku víc. Každopádně z toho mám ohromnou radost, trvalo to necelý týden a v podstatě zafungovalo to, co jsem říkal, že se budu vyhýbat těm kalorickým bombám. Prostě k snídani jsem si místo 2 decky džusu dal jenom decku a nařadil to vodou. Místo vody se šťávou si dávám obyčejnou vodu. No a trošku jsem se zaměřil na ty kalorické bomby a ono to funguje. Takže z toho mám radost samozřejmě. No a ta druhá věc. Našel si mě indický výrobce prstenů Ultra Human Ring. Poslali mi jeden prstýnek. A ten prstýnek by mě měl měřit různé fyziologické hodnoty. A na základě toho by měl doporučit, kdy mám chodit spát, kdy se mám probouzet, kdy jíst, kdy nejíst, kdy si dát kavčo, případně kdy trénovat, kdy netrénovat. A celkově by mě to mělo pomoct jak s fyzičkou, tak i s nějakým hubnutím, takže jsem na to hodně zvědavej, ale zatím to mám na prstě 2 dny, takže vím prd a až budu něco vědět, tak vám k tomu něco dalšího řeknu. No každopádně mám dojem, že jsem na dobré cestě, takže z toho mám radost. Další týden a mám další 1,5 kg dole, paráda, už mám pod 90.
tak teď to ještě udržet nebo zlepšit. Příští týden mě čeká návštěva výživový poradny, tak trošku se bojím, trošku se těším, ale každopádně to už se do tohohle videa nevejde, takže na výživovou poradnu se můžete těšit s dubnovým videu. No a potom mě čeká ještě jedna změna, s kterou začínám v podstatě už dneska. Začínám trošku měnit trénink. Jako pořád si nechám ty 4 běhy týdně, to navyšovat nebudu, ale trošku zvýším objemy a nebo sklon do kopce. Protože přece jenom chci běhat horský běhy, to mě baví nejvíc a k tomu musím začít víc trénovat kopce. Takže na to se zaměřím teď v blízké budoucnosti, kdyby se to náhodou nějak nedařilo, tak se zase vrátím k původnímu tréninku a ještě chvilku počkám. Ale myslím si, že už bych na to měl mít. Takže pro březen je to všechno, já si myslím, že březen se povedl, uvidíme co v dubnu. Mějte se hezky, jestli se vám videa líbí, nezapomeňte dát lajka, sledovat kanál a na viděnou v dubnu. Ahoj!